dovnitř! Nejdej. 1, 2, 5, 4. Tady je Rosemary. Vybuchla nám strojovna, záchranné čluny jsou nepoužitelné. Hoříme a potápíme se. Muži přes palubu, přepínám. Rozumím, Rosemary, tady pobřežní hlídka. Všechny lodi v blízkosti, 44 stupňů sever, 127 stupňů západ. Hlaste se a připravte se na poskytnutí okamžité pomoci. Přepínám. Pobřežní hlídko 1, 2, 5, 4. Tady je Corpus Christi. Jsme v oblasti. Míříme k Rosemary. Budeme tam asi za 7 minut. Přepínám. Fairbanksi? Pane, máme loď v bezprostřední blízkosti, je to Corpus Christi. Z jejich velitelského můstku jsem dostal zprávu, že mají 62 členů posádky a 24 záchranných člunů. Výborně. Spojte se s nimi a sdělte jim polohu a údaje o Rosemary neprodleně. A zprávu o stavu Corpus Christi chci mít na stole za 5 minut. Ano, pane. Námořníku Macmillane, tuto noc jste poprvé ve službě. Kdo jste? Volby, Jacku. Vy, příteli, brzy vstoupíte do údolí rozhodnutí. Je mi líto, pane, ale... Položím vám otázku. Co je důležitější? Zařízení lodi nebo její celkový účel? No, domnívám se, že účel této lodi je zřejmý, pane. Přesně tak. Tedy účel by nám měl být jasný. Jacku, plujeme do velmi nebezpečných vod. O tom není pochyb. Tak či tak, tato loď je bezesporu pohodlné a bezpečné místo. A právě v tom tkví vaše volba. Půjdete? A nebo vám stačí toliko zkoumat význam slova jít? Pane, já musím jít. Obsluhuju na party. Už brzy začne. Jacku, party je téměř u konce. Poslouchejte. Kapitán nařídil, aby se všichni hlásili u důstojníka Barlowa na druhé palubě k záchranné operaci. Důstojník Barlow již připravil čluny, je možné je spustit. Pánové, pojďte za mnou. Jaká záchranná operace? Stanley, ten muž mi tady kape na podlahu. Milý dobrý pane Brocku, rád bych vás ujistil o jednom. Žádná záchranná operace se nekoná. Ale pane, Přemýšlejte. Napadlo vás, kdo by vyplouval na moře v tomhle počasí? Ti, kdo se chtějí ukrýt ve tmě a dešti, takže pokud se nějací drogoví pašeráci dostali do problémů, já budu ten poslední, kdo by pro ty grázly nasazoval svůj krk do pekla s nimi. Ale pane, vždyť přece tohle Já vím naprosto přesně, k čemu je určena tahle loď. Chcete, abychom všichni zemřeli? Ne, pane. Víte, pravý důvod, proč jsme v tomto, jak říkáte, plavidle, je, že nás chrání před tím, co je tam venku. Není vám to jasné, důstojníku Brocku? No, možná. Možná, spíš asi ne, pane. Promiňte, pane. Námořníku Macmillane, vidím dobře, že se připojujete k těmto mudrcům? No tak tedy ukažte svou obratnost.
Vážení, přesně ve 21:45 máme bohoslužby. Ještě pořád tu nejsou. To stačí, nechte to lano volně viset. Musí dosáhnout až dolů. Takhle? Ne, počkejte, musí ho uvolnit ze člunu, jakmile narazí na vodu. Takhle? Správně. Vůbec jsou. To já nevím. Nechce se jim steplá, to je jasný. Podejte tu, Vejkone. Důstojníku Barlowe? Jo, už bylo na čase, vemte. Ne, děláte si srandu. Vedete mi jenom pár lidí. Vy asi nechápete situaci. Já jsem připravil všech 24 záchranných člunů, všechny, co tu jsou. A vy mi přivedete kolik? 6 chlapů? Ano, pane, oni... Co pak nevíte, že ke spuštění jediného člunu jsou potřeba 2 lidi? Ano, pane, Chcete mi já tedy jo. říct, že spustíme pouze 3 čluny z těch 24, abychom dostali z vody 76 lidí? To jste se zbláznil. Ne, já ne. V té ledové vodě vydrží ti lidé maximálně pár minut a vy mi přivedete 6 lidí. Broku, co se to tam nahoře vlastně děje? Nikdy se nepřibližujte zpravoboku. Konstrukce těch nových člunů je navržena tak, aby se lidé vytahovali ze zádí. Chtěl byste je tahat ze zádí ve 4metrových vlnách? Vždyť ten je ani nedosáhnete. Věřte mi, tohle jsem probíral s Barlowem celé týdny. Máte mezery ve vzdělání. Chtěl byste si plnit domácí úkoly. Člověče, byl jste někdy v tom novém člunu? Vám by se chtělo jít v tom nečase ven? Je čas jít na bohoslužbu. Jimmy, kde jsi? Jimmy, kde jsi? Ano, pane, je to tak. Poškozená Rosemary plula z Vancouveru. Podle seznamu 12 členů posádky a 64 pasažérů. Můžete mi prosím sdělit stav záchranné operace? Byly spuštěny 3 záchranné čluny, jsou v akci, přepínám. Pane, tady je kapitán pobřežní hlídky James Meyer. Vám a vašim lidem nařizuji, abyste urychleně spustili na vodu všechny záchranné čluny i s posádkou. Okamžitě. Rozumíte dobře, jaká je situace? Jste jejich jediná naděje. Mají nejlepší loď a jsou tak blízko. Je jich tam 62, 24 záchranných člunů a oni spustí 3. Mami, kde jsi? Maminka už jde, Katie! Maminka už jde! Zlatíčko, vydrž! Prosím! Katie! Zápom, prosím!
boží obraz v člověku byl obraz lásky. Pak bouře hříchu rozbouřila vody a odraz se porušil. Bůh se však nenechal zaskočit. Nasadil vše, co měl, aby zachránil každého, kdo kdy žil. Po staletí nadšení lidé žili i umírali, aby kázali Krista a jeho spásu všem kmenům a národům. Má-li člověk ve své duši boží lásku, má motiv, který je 100krát lepší a šlechetnější než jakýkoliv jiný. Znáte-li tuto nejvyšší lásku, znáte tajemství všech tajemství. Můj příteli, jsem tu, abych ti řekl, církev Ježíše Krista není výletní loď, ale loď života, která zachraňuje duše. A všechny ruce jsou potřeba na palubě.